Při práci v jednotlivých agendách je praktické pracovat jen s určitou skupinou záznamů. Podobně jako je možné omezit si záznamy v číselníku pomocí filtru. Můžeme si omezit seznam i v dokladových agendách. K tomu využijeme záložku omezení. V levé části je zobrazen seznam definic omezení, v pravé části obsah aktuálně zvolené definice. Ten je variantně zobrazený v jednoduchém módu, čili obsahuje jen text popisující definici nebo v plném režimu, to znamená se seznamem omezujících podmínek. Přepínáme pomocí tlačítek více funkcí, respektive méně funkcí. V jednoduchém režimu také tlačítkem měnit definici seznamu omezujících podmínek. Seznam definic v levé části je přehledně rozdělen do 3 sekcí. Nové omezení pro omezení zadané nově, zatím neuložené, co by definice omezení, moje oblíbená omezení a ostatní uložená omezení, což jsou všechna další omezení dostupná pro daného uživatele. Máme možnost měnit pořadí definic v nabídce, a to pomocí modrých šipek nahoru a dolů v liště navigátoru pod seznamem definic. Další možností je mít oblíbená omezení s možností rychlého přepínání klávesovými zkratkami. K tomu slouží tlačítko oblíbená ve spodním panelu tlačítek, která nám aktuálně definici, na níž stojí kurzor, přesune do sekce Moje oblíbená omezení. Prvních 9 definic má dle pořadí přiřazenou klávesovou zkratku Ctrl+1 až Ctrl+9 pro rychlý výběr této definice na záložce omezení i na záložce seznam. Zpět definici přesuneme tlačítkem Neoblíbená. Tlačítko Skrýt ve spodním panelu tlačítek skryje aktuální definici, na níž stojí kurzor. Skrýt nelze oblíbené, ty je nutno nejdříve přesunout do ostatních. Abychom si mohli zobrazit i tyto skryté definice, přepneme zobrazení definic na volbu výčetně skrytých. Nyní vidíme ikonu signalizující skrytou definici. Tu lze zpětně odkryt pomocí stejnojmenné funkce panelu funkčních tlačítek. Tlačítkem výchozí nastavíme aktuální definici jako výchozí. To znamená, použije se přednostně automaticky po otevření agendy. Pod volbou Zobrazení definic se nachází filtrační panel s možností fulltextově filtrovat v seznamu definic do zadaného řetězce, například období. Je zde také možnost definovat si omezení sdílená jen vybranou skupinou uživatelů. Pomocí tlačítka Sdílení v plném režimu zobrazení máme možnost upravit sdílení aktuální definice. Kromě možnosti uložit si definici omezení jako vlastní jen pro vás nebo globální pro všechny uživatele, je i možnost definovat skupinu vybraných uživatelů, rolí nebo skupin rolí, kteří danou definici omezení uvidí a budou ji moci používat a sdílet. Nastavení sdílení rovněž signalizují ikony vedle samotných definic. Uživatelská, sdílená, globální. Pokud jsme přepnuti do plného režimu, čili vidíme seznam omezujících prvků a v těchto podmínkách omezení provedeme změny, například zatrhneme ještě nějaký další omezující prvek, než jak bylo uloženo v definici, zobrazí se červená značka signalizující změněnou, ale neuloženou definici. Funkce Zruš změny vrátí zatržení podmínek do stavu, jaký je uložen v dané definici. V pravé části okna, kde vidíme obsah aktuálně zvolené definice, můžeme využívat podobných funkcionalit jako v levé části v seznamu definic. To znamená, můžeme měnit pořadí omezujících podmínek v seznamu opět pomocí modrých šipek nahoru a dolů a také skrýt vybranou podmínku, není-li použita. Abychom si i zde mohli zobrazit tyto skryté podmínky, přepneme zobrazení podmínek omezení na volbu skryté. Tyto lze zpětně odkrýt pomocí funkce Odkrýt podmínku. Dalšími volbami jsou jen zatržené. Zvláštním případem je situace, kdy není zatržena žádná podmínka, pak se zobrazí všechny.
I zde se nachází filtrační panel s možností full textově filtrovat dle zadaného řetězce seznamu omezujících podmínek. Například podmínky obsahující slovo datum. V plném režimu zobrazení se v panelu tlačítek nachází další funkce pro práci se samotnými definicemi. Tlačítko Nová umožní vytvoření nové definice, zobrazí se tedy podmínky pro omezování a pro začátek se všechny vyčistí. Pro ukázku si omezíme doklady pouze pro letošní rok zaškrtnutím podmínky období a výběru aktuálního období z číselníku. Zaškrtneme také podmínku pořadové číslo. K dispozici je také možnost zadat omezení bez konkrétních hodnot a hodnoty zadat až při použití definice. Při dotazu se pak zobrazí modální okno pro zadání hodnot do podmínek. Této funkce využijeme zaškrtnutím volby. Dotázat se na hodnotu. Nyní si naši novou definici uložíme tlačítkem Uložit jako, a to pod zadaným názvem. Rovnou můžeme tuto definici přesunout do oblíbených a nastavit způsob sdílení. K definici omezení si můžeme zadat i poznámku. Tlačítko. Uložit nám stav zatržení podmínek uloží do aktuální definice, přepíše ji, zatímco funkce Uložit jako stav zatržení podmínek uloží jako novou další definici omezení. Nepoužívané nebo nechtěné definice můžeme rovněž smazat stejnojmenným tlačítkem. Použít lze funkce exportovat a importovat, které nám umožní nahrát definice do nebo ze souboru a přenášet je tak mezi instalacemi. V plném režimu si můžeme rovněž zobrazit všechny definice omezení, včetně podrobných informací. Definice jsou vždy zafiltrovány za konkrétní agendu. Použít lze tovární definice pro nejtypičtější omezení. Tovární definice lze přidat případně i ručně z menu funkce. Volbou Vložit tovární definice omezení. Při použití dané definice, ať už dvojklikem myši, tlačítkem, získat záznamy nebo klávesou F11, budeme dotazováni na hodnotu parametru, pokud jsme u některého z nich nastavili příznak. Dotázat se na hodnotu, v našem případě jsme dotazováni na pořadové číslo dokladu. Zvolíme tedy interval od do. V případě, že se chceme dotázat pouze na jeden konkrétní doklad, můžeme se tlačítkem z číslici přepnout do zobrazení pouze s jednou hodnotou, kterou vyplníme. Tlačítkem OK výběr potvrdíme a vidíme pouze záznamy odpovídající naší definici. K dispozici je i výběr z uložených definic omezení na záložce Seznam. V horní části je tlačítko Vybrané omezení pro výběr z definic omezení. Pod ním se nachází lišta oblíbených definic s možností rychlého výběru klávesovými zkratkami Ctrl+1 až Ctrl+9 nebo kliknutím na tlačítko, případně E-link zastupující dané omezení. Možnost skrytí nebo přepnutí vzhledu vybereme buď z lokální nabídky menu, vyvolané kliknutím pravým tlačítkem myši nad panelem oblíbených, nebo z menu Ostatní nastavení funkce. Oblíbená omezení na záložce Seznam vybereme požadovanou volbu. Omezení, které je právě aktivní, to znamená, je za něj proveden dotaz a výsledek zobrazen v seznamu, je odlišeno změněnou barvou tlačítka.